Ahoj, všechny vás zdravím. Dneska jsem u lomu v Kojeticích na sever od Prahy. Máme to kousek od domečku, kousek od Prahy, takže my se sem s Romy jezdíme koupat. Jsem tady s touhle knihou, ze který už jsem natáčel loni 2 lomy. Myslím, že 2, takže to, co by měl být 3. Teď vám o něm krátce něco přečtu, ale opravdu hodně krátce. Lom byl založen v mohutném kojetickém bulžníkovém pruhu. Těžba tady byla ukončená v roce 1994 a plánovaný bylo ten lom kompletně celý zavést, což se teda naštěstí nakonec nestalo a vznikla tady opravdu hodně hezká vodní plocha, zhruba 100x50 metrů, hloubka kolem 6 metrů v tom nejhlubším místě. Je tady nádherná čistá voda, plná ryb, plná sladkovodních medúz, nebo spíš medúzek, protože porůstají tak do velikosti 10-20 koruny. Když je hodně teplo a je teplá voda, tak ty medúzy se objevují u hladiny. Nejsou nebezpeční, člověk si je může vzít klidně i do ruky, když na to přijde, nepožahají ho, přestože ty žahavý ramínka mají, ale lidi nežerou, nelověj plavce na té vodní hladině. Jak se sem ty medúzy dostaly, je otázka. Předpokládá se, že to bylo pomocí nějakého vodního ptactva. Byla sem ta medúza odněkať přinesená a tudíž se i předpokládá, že všechny ty jedinci, co tady se vyskytují v tomhle lomu, že to jsou klony jednoho prapůvodního jedince, který se sem právě dostal takovou nějakou leteckou cestou. Ty medúzy se umějí rozmnožovat nepohlavní cestou, takže právě díky tomu se předpokládá, že všechny ty medúzky, co tady žijou, jsou vlastně mají jednoho společného předchůdce a jsou jeho klonem. Je to opravdu moc hezký místo, který tuším, že to bylo od roku 24, už se tady musí platit vstupný, do té doby to tady bylo volně přístupný. Bohužel volnost přinášela i hromadu odpadků a různých táborových ohňů, který prostě tady to místo, hlavně ty odpadky, dost jako poškozovaly, takže prostě obec se rozhodla, že tohle místo se začne hlídat. Je tady udělaný takový jednoduchý zázemí, platí se vstupní zhruba do 100 koruny a dost to tady tomu v tom smyslu pořádku, nepořádku prospělo. To místo je mnohem útulnější v současné době, že tady člověk nenaráží na ten bordel, který tady všude do té doby se válel. Vyrazil jsem jenom na krátkou procházku, hodně nalehko, protože prostě v současné době maximálně 3-4 kilometry a dojdou mi síly, definitivně. Ono ani předtím to se mnou nebylo nějak slavný, ale v současné době prostě říkám 3-4 kiláky a konečná. Takže jenom krátká procházka tady po okolí, nalehko. Vzal jsem si jednoduchou svačinu, májka, houska a s tou houskou mě napadá ještě, jestli řešíte, jestli houska nebo rohlík, jo? Protože my třeba doma to máme rozdělený, já teda preferuju housky. I když je to samozřejmě stejný těsto, že jo? Romy zase chce, když jdu nakupovat, tak aby jí vzal rohlíky. Já pro sebe si beru housky, samozřejmě nepohrdnu dobrým rohlíčkem namazaným máslem a nutelou třeba, ale ty housky prostě mám radši. Baví mě, jak se dají rozlamovat a no, prostě mám ty housky radši. Jsou to takový jakoby strašně závažný problémy, že jo? Něco v tom stylu, jako jestli krupicová kaše míchat, nemíchat, nebo jestli pod nutelu dát máslo, nebo jenom nutelu. Prostě to jsou takový ty naše problémy, rohlíky nebo houska. A jsem vlastně strašně rád, že můžu tyhle problémy mít, jo? Že to je, že člověk, který má skutečný problémy, neřeší, jestli houska nebo rohlík.
Ani nebudu mluvit o nějakých válečných zónách, kdekoliv na světě, že jo. Tam mnohdy jsou lidi rádi, pokud ještě vůbec žijou, takže vůbec se třeba dostanou k nějakým potravinám, se můžou něčeho najíst. A to, že aby řešili, no já bych radši housku než rohlík. Ale na mě se na Facebooku před nějakou dobou vyskočil příběh holčiny, která se jmenovala Adinka, Žížalka. Nevím proč, prostě se mi to tam objevilo, tak jsem jak si se do toho zakoukal, pak už mi to chodilo, ten její příběh postupně dál. Bylo to 16letý děvče, který teď před měsícem umřelo na rakovinu. Hodně smutný příběh, možná, že jste to někdo taky zachytil. A objevují se mi tam vlastně teďko furt takovýhle příběhy nemocných dětí nebo lidí, který potkala nějaká životní těžkost, tragédie, nejenom třeba ty děti, i dospělí. A když já to takhle vidím, jo, tak si teda říkám, že opravdu mám hodně velký štěstí a hodně velkou milost v tom, že opravdu můžu řešit, jestli houska anebo rohlík. No. Protože některé ty příběhy jsou opravdu hodně bolestivý a hodně smutný. A jak jsem říkal, ani neřeším to všechno, co je kolem nás na světě, že? Ty váleční zóny a různý takový ty věci. Prostě jsem rád, že ještě furt můžu být tady u tohle z toho lomu a můžu se radovat ze svý housky a ze svý pájky, kterou si tady dám. A pak to tady projdu, ještě vám něco natočím krátce a bude to asi všechno. Takže zatím ahoj, ještě pár záběrů a pak to bude definitivně ahoj. Ať žijou housky. Tak a to už je pro dnešek opravdu všechno. Mějte se hezky a zase někdy příště.